Uděláte si každý zástup, za mnou první Francouzi, Britové, tam bude Sala, ne, ten tam není. Já vím, já myslím jako prostě, že aby tam někdo se vyrovnal za někým. Dobrý, za Okondrem, tak fajn, nice. Krpatý, Tak jo, jdem na to. Ty mě tak nazval. Já to točím. No tak to bylo hodně rychlý, další. Pocit, že jsem tě nazval krpatým kreténem. Aha, tak si to musím předělat. Kondr, špatný baník. Já tě praštím. To je tréninky. Počkej, teď na tréninky se říkal, že... Se může tamte. Já jsem se poznal. On je u Linéna. No, ale na tréninky můžeme mít svůj group fightingový banner, jako. Kdy? To od té doby, co má každý svůj banner na group fighty. Tak to teď říkalo se to. Ne, ono mi to nevyjde, to jméno. Aby jsme si právě tak další. Zvykli, kdo má jaký banner. Tak jo. A tak Kondra vidíš, už jenom pro těch vás. Jen na to. Ahoj. Takže od dneška už je to normálně, jo? Normálně. Dáme to od příště teda. Oj. No jo, chcete změnit, tak to je. Co bude od příště? Karla nic. No, pro tebe nic. Zase se řešej kokotiny. To jsem rád. Kdyby si měl řešit kevčo. Tam, že to jsou kokotiny. A ten. Další doprava. Je to nějaký divný ticho. Tryhard. No, za chviličku to začne Nexore, to se neboj. Pinks, to kurva. To je to vaše porno. Tak, každý byl? Nie. Nie, tak kdo nebyl? Teď je poslední, ne? Poslední Snowflake nebyl. Tak běžte. Zatím si Francouzi připraví dvojičky. Jej. Co, jak jsem myslel? Armine, vidíš ten banner vedle tebe, jak má tady Josef? Tak ty ještě jdeš dům. Tak takovej si pak taky nastavíš, jo? Pardon. Moc potom. Ty jdou dva nebo jeden ještě? Ještě jeden. Kempe, půjdeš se Salkošem? Ano. Jo. Já jdu teda s tebou. Takže zásady 2v1 známe. Ten, který je sám, se snaží být agresivnější nebo ustupuje tak, aby měl nepřítele krytýho jednoho, aby mu nemohl padnout do zad. A ti dva, jako Francouzi v tomhle případě, se domlouvají. Jeden má jeden útok, druhý má druhý útok, nezávisle na tom. Jestli si to řeknou nebo ne. Rozuměli všichni? Rozuměli. Jdem na to. Tak jo, okej. Okej. To je smutné. Pum, pum, pum. Spíš já, promiň, ne. Který chceš útok? Horní. Já si boční.
Mám úplně tady baka. To byl konec, co? Mě nebo nepsal, tak to... Ani jsi měl telefon, ale... Mám na něho telefon, ten bude rád. A menty už jde. Ty tě zablokuje. Jsi říkal, proč se dával Agovi to nový číslo? To je bloklo. No, to je velká chyba. Sudová chyba, hej. Ale vyčeraj, že ti aspoň nevolá v 5 hodin ráno, že jde spát. Fuha. To máš moc hodnit. Vím se hlas. Dobřím se dopředu, breti. Ne. U Britu už byli všichni? Aha. Tak to bylo jistý, jo. Ještě ne. Jo, byli. Já jsem byl za ním. Ne. Tak určitě. Tak poslední hlaste, jo? Jsem mu nechal před sebe jít. Už zase nevidíš přes tu lineu, viď? Je tři. Ještě tři. Tak ti, kdo byli u Britů, si spraví. Ty kurvo. Dvojtej. Dvojčky. Všichni, kdo byli u Britů. No, všichni, kdo byli. Pojď dopředu, lamáku. Ještě až budu takhle, je to rychlejcí. Pojďte další jednice. A pak pojď, běž okudra, běžte doleva, další dvojice Francouzů. Běžte. Vy dva kadeti, šup. No to je nový profesionální hráč to. A my jdem doprostřed. Máme, no. Jo, to je rychlý. Tak to jo. Je, já jsem to pustil. To je smutné. Jdeme doleva, kapče. Jako je, no. Nechtěl být domů znamená kadeta, já bych se vzal do bezi. Poškej, čo se děje? Zdravím. Havčík. Francouzi jednu řadu. OK. Vrátě dopravy. Načo má co to předím. Skoro Titána. Další. Doleva. Sdělení vlády. Ago? No. Můj kadet novej. Ah, nice. Oj. Takže pořád lesák? Já jsem si říkal, že to je... Další. Teraz jsme trénovali boj proti kopačům. Kopačům. Apačům. Tak já jdu dolní. Mě se to seká. Vždycky do horní. Většinou. Ježiš, já další. Jedna dvojička od Britů do vašej pravej. Další. Poďte, chlapci. Ale kurva. Kevin, doprava. Moment, zapínám PC. Brejte doleva. Aga. Neskykám. A máme, ty pleby, to je fajn. Už to skoro umím. Yes. Jo, já nedošel. Oj, oj, oj. Tam čembe, ale dostanu pouk. Tak jo, až všichni budou, tak si dáme group fighty. Já už jsem. Já jsem byl dvakrát. Já taky. Takže všichni byli? Mhm. Nice, takže po řadě všichni se vyrovnají. Po bílé. Nebude se střílet, no tak jako, že jo. Nebo group fight můžeme začít salvou. Jo, no, chci si zastřílet, jo. Jo, kluci, v obou stran, opravdu chci tady slyšet domlouvání, jo? U obou, to je fuk, že se tady na sebe budeme překřikovat. My na levý máme jazykovou bariéru. My to neslyšíme tady vůbec, furt to říkáme. Já mám taky co říkat, protože taky občas mlčím, ale je to špatně, jo, budeme se domlouvat. Rozuměli všichni? Když nemáš mikrofon? No dobře.
Tak jo, tak jdem na to. Co to je za video, Kore? Lava se, Lava bude držať. Starý video. Držíme. Stahuje u Francouzů pravá. Nemůže, pravá musí pušťou. Máme pravou Britu. Pravá padla. Hezky. To budem. Pravá. Chlapci. Jo. Kore. To bude. Dobrý tím kilej. Hezky. Promiň do mene. Pohodě. Jo. Tohle nevyšlo. Nastavil jsem respawn čas na 13 sekund. Ak sa náhodou aj tak spavnete uprostred fightu, tak si prosím vás klaknite a dajte P, akože sa vzdávate. Tak vy by Snowflake za mnou. Jup. Vedle Kevyho. Jup. Fajn. Má si doleva. Tak, jdeme. U Francouzů pravá proráží. Levá, pardon, levá. Briti levá tlačí. Levá tlačí. Máme tu přesilu. A nepojďte. Nebojte, prostě tam po nich běžte. A... Rode, stáhni to, záda, Rode, záda. A znovu záda. Buti. Pak je záda, jo, potom. Teď. Je delcu, jak jsi došel. Jde, sorry, yeah. Sorry. Držu si akurát, keď jsem ho... Kadeti? Oba, kadeti. Napravo. Oba. Buddy joined your channel. Go. Hej, kde? Na piky, na piky, na piky. Pravá útočí. Levá britská vyhrává. A ty pravý buďte defenzivní. Levá pravá britská padla. Prosím. Doleva, doleva, doleva. Aha, je to Gargi. Pocit to. No shit. Au, rychle musíme. A vy zapte. Oh. Vy zapte. Stavuj Kemfe. Počkej, Kemfe, jdem k tebe. Nemyslím. Kemfe tady. Prdala. Kurv. Pozor, Kondra. Hezky. To teda bylo dobrý. Jak to, že Delsu naumřála? Salo, Delsu, Kevy. Prohoďte se s kadetama napraví. Takže leva bude stahovat. Je tam korebogy. Dorovnejte tu mezeru doprava, Briti. Go. Hlavně francouzská levá stahuje, jo? Okay. Stahujte. Hodinky, hodinky. Prava britská stahuje na ty levý bacha. Levou stahujte, Briti, levou stahujte, Briti. Levá prohrává. Dobrý, prava to pušuje, levou stahujte. Proč tam? Levá stahuje, pojďte. Já se zadím, kde se zpátky. Bacha, bacha na tom je duchle, bacha. Může já to točte, pojď na prava, jak hodiny. A přes pravou. Neoddělujte se tak to blbě. Na blbě zada, jo? Ty vám jde zazad proces... jeden. No, máte v zádech jeden. Čau, čebrý. Naprava se na tom. Ako záda. No, jdeme toho za náma, jak máme, toho za náma. Dobrý. Line přes levou. 5-3. Odrhněte to, je. Toho, co se odtrhl. S kým dám ti. Počkej si. Tak a spolu, jdu horní. První blokněte. Přesně proto. Hráš, pojď. Ale i druhý blokovat. Ano. To už je zbytečný. Já ti věřím tomu Kingu. Ukaž se, ať jsou toho kadeti. Dělej to. Oh. To byl mimoriadně vhodný sideblock. Mimoriadně vhodný. Jinak, po tom čemru, jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, v tom group fightu soustředíte se pořád hlavně na tu hlavní skupinu. Nerozdělujte se, že vidíte, že někde běžejí dva oddělený
a tak se taky se oddělíte, pak se to právě rozhází do těch miniskupinek, no a jenže vy neumíte úplně duelovat, vy se musíte držet furt s tou hlavní skupinou. Tak poslední, seskupte se pořádně. A go. Počkáme si, nepušujte ze začátku, Briti. Kontr, nevšímej se mě. Jdeme doprava, čekat, čekat, prava, tak, jdeme čekat. Pojďte za začátku, pojďte za začátku. Levo. Aha. Doprava, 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 dopravou tlačíme, Briti. Stahujte. Doprava, doprava, doprava. Čau, Gany. Oh, hezky. A díky, Gany. Dobrý, pravo vyhráváte. Furt doprava, nedovolujte. Ten kadec, dostaň se k hlavní skupině. A už vás nevidím pořádně, takže si to říte. Dobrý, to je jedno, zapte. Vás tam čeká. 5, 5 ale 5. Tak honem. Nice. A line up máte přes silu jednoho. Asi, to tak vidím. Má si přes pravo. Pojď. Ustupuje leva. Oh, kurva. Vyrovnané. Promiň. Nice, toho oddělnýho, jak máte. Vždycky se snažte jednou čas, si takhle máš oddělit. Čas, Kevin, máš čas. Hezký demon. Tvoj. Nice. Ale demon mi dal chamber. A když se stane, že jste takhle třeba ve dvou proti třem, nenabíhejte nikdy proti tomu, co je uprostřed. Naběhněte po někom, kdo je na kraji. Je to z toho důvodu, že vy když ho zabijete, tak potom už toho máte 2v2 a jste furt safe, zatímco vy když zabijete to uprostřed, tak jste najednou mezi dvěma enemákama a je pro ně daleko jednodušší dát trade kill. Tak jo, všichni na čáry, pořádně se rozprostřete tak, abyste proti sobě měli svýho kolegu. Bude to tak, že na sebe naběhnete, vyhrajete 1v1 a potom půjdete pomoct kolegovi po vaší pravý nebo levý. Jde o to, že když vy to vyhrajete, tak to nahlásíte, že mu jdete pomoct, eventuálně nahlásíte to, že jste po smrti, a že mu jdou třeba 2 nebo 3 nepřátelé dozad. Takže když mají... zabijeme toho svýho, tak nemůžeme jít pomáhat. Přesně tak. A co tady jdem brýt, chudák? Kapu respektu. Ne! Mohl si jít na vašu pravu, aby jsi stal 2v1. Já jsem na tebe spolíhal. To pár rozhodil, kefir, kam se počítat. Tak, připravený? Před. Všechny běh svýho, jdeš pomocí to padá. Ježiš, já mám Gunnyho, to je moje smet, ty vole. Tam, tak jdem pryč. Já mám sluše. Pěkně, pěkně. Ale díky, jdeme ti se bojovat. Já už jdu. Jdeme na záda. Oni bojují, já totálně dole. Tu! Jdem ti kade, jdem ti kade. Zachraň ho, pomoct mu, pomoct mu. Pěkně. Jdeme vám s Kevinem. Jume, kam byste až došli? What the fuck? Ne! Dejte péčko, ať vím, když... Jo, my už jsme to vyhráli, aha. Bro. Když tyba, já musím vyběhnout sa ven, abych ti pomohl, ty vole. Papiga. Pipiga. Pipiga. Piga. A vlastně já jsem potichu. Pipiga. Go. Kurva. Jo, ináč to si hovoríme Jakore. Kefťo, ty zabil Gunnyho. Pustý. Sebastiane, proč? Mrtev. Já jsem nebyl tvůj animál. Ne. Já jsem proti, ne. Proti demonovi. Ustupuj ten napravo. Pěkně, zrovna na chodu. Jdeme ti tomu kingu. Jdu ti pomoc, vydrž. To má kluci informační hodnotu a ne, že to toho budete zvracet. Joj, sorry. Dobrý, Britě, jste tam 4 na 1, tak zapte 3 na 1. Ne, počkej se, ať zase nechcípneš. A to je můj kadet, to je on. Byl jsem příliš toto. To je frajer. No. Snowflake, nice. Ty šel do mě, jsi nikoho nezabil. Prosím. Máš zabít toho proti sobě. No. No, to jsi neudělal. Já jsem měl proti sebe domů na... Tak dáme to ještě. A proč to nevyužít v této příležitosti? Protože nemůžeš, sebnutě. Máš dát 1v1 a potom pomoc. Ano, no. No okej. Okay, to takhle, tak, co to říkal? Ale... A nevadí. No. Jo, v pohodě. Uděláme to ještě dvakrát a pak zase to trošku obměníme, jo? Připravený? Jdeme.
Ty seš můj. To teda za něm, který byl proti mě. Bacha teda. Jdeme doprava. Do tě, Kevčo. A levá pecka, bacha. Kurv. Snažte se regroupnout na tý pravé. Dobrá, padla. A jinak Peti němu nejde, tyvo, než to vyblokovat, tyvo. Zkuste se, Briti, domluvit, že když vyhrajete, kde se budete nějak grupovat, protože vy to děláte tak, že zabijete toho svýho a jdete úplně na random. Zkuste to hrát víc takticky. Hrajte to politicky. Vyrovnat. Ale to korektně. Fuh, tamhle ten... No, to je jedno. Znamená, vždycky byste pomoct černýmu. Že? Tam napravo jedenávku je, nebo je? Zabijte všechny. No ten je pryč, no to nevadí. Jo, tak dva Briti na levo půjdou, nebo bude dva. Tak jo, jdeme vpřed. Nice. Je to na tobě, Kevin, musíš to udržet. Je nějaký. Toto čo... Buď se Lucky, no. Lucky. Buď se na levo. Tam na levo. Mě to vyhodilo, pardon. Poprvé jsem to je, ty vole. Jdem přes hrát. Prdě. Už jdu, Kevčo. Bacha, jdem přes hrát. Zkusit. Bacha Kevy, záda. Kde mám tým? Na druhé straně. Neby. K té bráně se dostat. Já bych nesel dát pouk. Počkej, čiště? Regrupněte se a ještě tam máte. Takže ještě někdo? Máme ještě. Jste asi 4 na 4 ještě. A? Jo, to. Tamhle, aha. Kurva. Jirko, ty papego. 3 na 4, vyberte si jednoho, zkuste si ho oddělit a hlavně na kraji, aby byl. Pojď sem. Ne. Poprasky ode mě. Nice. Jak se to myslilo, Rechávo, třeba to bylo? Pestry ležo, Konver. Čo, prosím? 12. Já to tam furt vidím často, že vy zabijete toho svýho a pak jdete na duel proti někomu jinému. Snažte se to zgrupovat, nedělejte duely. Většině z vás duely moc nejdou. Tak jo, teď to uděláme trošku jinak. Tady se semknou tyhle ty čtyři. U Britský na středu budou tři. Tady kousek budou další tři. Ach jo. Ty běž tamhle. Asi dám jedna ve čtyři. A tady budou taky tři. Francouzi. Tady budou dva. Tady bude Snowflake, tady bude Salamander, tady bude Hrášek. Tady zůstanou tři. A tamhle zůstanou tyhle čtyři, já se přidám k těmhle těm. Okej, okay, dobrá, asi jsme tu. Princip je úplně stejný jako před chvíličkou, jo? Vyhrajete naproti těm svým a jdete pomoct těm na druhé straně, ale ohlásíte to, kam půjdete. Rozuměli? Super, jste skvělí. Tak před. Pacháče, netočíme mezi váma, jo, jo. Tohle jak jsi udělal, ty? Pěkně? Sorry. Pozor, Garizu. Pěkně, ty vole, pěkně to nachytal. Na levý to padlo, jo. Máme Britu pravo, máme padla. Pravo. Dobře, máme Britu pravo. Pozor. Kameň, kameň. No, možná. No. Kameň. Okay. To mezi, já jdu dole. Tam se bazáře. Prostě já nebude. Než to proti čem, já ti jdu, já ti jdu. Než to blokuj. Bacha, jdu vám, dobrý, jako já se šel umejt. Armine, ty co se vzdávaj! Armine, ty co se vzdávaj! Nice time! Nebojuju. Davej, daverou. Baby. Dážeš paventu už. Tentokrát jsem šel před. Vím. Kau, zase míč. Ale trénink je taky povinný. No. Tak se řadit, bručci, pavoučci. Jo, trénink. A jdeme na to, vpřed, šup šup. Šup šup šup. Kore. Bacháč zase mezi vás neběhnou, jo? Kluce na to se odpřeďte. Já jsem zmizl. Tak pušuj, Hero, pušuj. Tak ne. Kurva. Pozor. Já ti půjdu, jdi vech ním, jo? Tak. Pěkně znova. Pěkně, máme. Jdeme. Pancela. Jdeme na to. Hlava je mrtvá. Jo. K nám chleba. Line up. Nechoď tam. Dobrý. Pěkně, ne, škoda. Pěkně. Aha, myslel dostat. Jsem s váma spokojen. Chlapci, pěkně. Já jsem ztratil mušketu. Snowflake, prosím tě, posil salu.
Ale nebo. Prosím, ještě raz. Jirko, jak to, že ty nabíjíš? Ksalovi, prosím tě. OK. Ne? Já tady budu s váma. Je to tak těžký nestřílet. Go! Můžu... My jsme jdu dva Armine, už to se stalo. Protože mi... Do. Sám Hrode. Couvej. Já to přežiju. Promiň. Aha. Bez tebe je. Jsi dole. Mid musí vyhrát. Či. Ne! Ježiši, právě, promiň. Právě. To krátí, to dobrý. To prdele. Zabrická vyhrála. Počkáme Armine, stáhnu. Počkejte se. Udělejte line-up. Počkejte. Tak. Musíte do nich rychle, nejsem spojit. Dobrý. To tam šel moc brzo. Spolu. Prepáč. Pozor, jsem tě obrát. Pozor. Moje zápěstí je v rytě. Sideblock. Nechám se na záda. Versi. Armine netrol, jo? Versi. Co? Dáš, pojď. Já jsem se mu naučil já, ty čembry. Ne, ty ne. Domožná. Ospravedlňujem se za ten team kill, chcel jsem si tě prehodit. Pohodě. Stane se. Tak dáme si to ještě dvakrát a pak to zase změníme. Go! Já šadý nemám. Uf. Máš už 31 bodů. Neutíkej tak Herode od nás. Pozor, dal jsem na to. Teď se rozdělujem. Sorry. Levá vyhrává Britská. Ještě zada. Fuck no. Zivogr. Ne. Máme pravo, Briti máme pravo. Vydali jsme levou. Na tom medu vydržte, blokujte, když se v tom půjde, můžu vám pomoct. Gergi, úplně to padlo na levou. Tak, poslední. Morva. Výborně, to je krásně. Skoro se ho zapíchlo. Jirko, nabí. Co? Naměř. Ne. Dělej. Ej, Jirko, naměř. Kurva. To je chyták. Nedělej. Kurva. Tak, připravit. Vyravit tam už. Go. No, mu revivenal. Nej, nedočkavej. Blokujem, Deusu. Evanot. Já se to dobře nepadlo. Chudák, Eve. Au. Prdele. Pomožme Karetovi. Chci ti pomoct, Bradíku, vydrž. Kryju ti záda. Buddy joined your channel. Počkej, ty jsem. Jdem ti, Kevin. Salamander. Pojď. Máme záda. Jdem ti, Kevin. To prdele, kurva. Kadet, Gargi a ještě nevím kdo. Počkejte, jdu vám, ideme vám pomoct. Kadet, Gargi a ještě nevím. To jsou ty banery, ne? Kadet, počkej. Nám to nejel. Oh. Sorry, Adame. Už nemáš 9-11. Skvělý. Kurva. Za to nemůžem jmenuť ja. Výbky Fuzík. Hrášek. Salamandr. Tamhle k těm. Já zůstanu tady s těma klukama, pojďte sem hoši na tu čáru. Pardon, Britové si udělají to sami. Dej si sunu čáru. Tady proti nám čtyřem bude větší skupina. Proti větší francouzský skupině bude ta menší, budeme se učit. To dáš, to je dobré. Co dáme, chlapci? Aha. Jako takhle. Vždycky tam malá jenom čeká. Já mám pocit, že oni to udělali špatně. Budeme cvičit boj proti přesile, jo? My budeme stahovat, když tak to ještě upravím. Jde o to, že naše silnější skupina vyhraje a půjde nám pomoct. My se tady budeme držet. To samý budou dělat Angláni, jo? Malá anglická skupina se bude držet, než vyhraje ta větší. A potom jim bude pomoct. Tak, jdem. A nebudete střílet. Já jsem nestřílel. Obkuč. Pojďte, ale držte se spolu, Briti. Držte. Aha. Bageta, víš o tom, že já můžu chodit v tý druhý. Fajt. Hej, já ho mám pod kontrolou. Tak aspoň jedného máme. Nemusí vás i tam čtyři na jednoho, jo?
Pojďte ke mně, doleva. O. Tak. Tak jo, pojďte, stáhněte to back cavy, jdeme. Pěkně. No, já jsem s tebou! Aha. Si mimo největší omluvu. Seřadi tam, Francouzi, co tam blbnete? Rusy, pojď. A jedem. No. Nestřílíme. To ještě jednou někdo vystřelí, hele. Vystřelíš mu jednu, ty ne. Nechoď tam. Ale kurva. Já nejsem dobrá, kurva. Nevadí. Tak už ho bodejte, no. Neba pryč. Kurva. Držte se vy dva, ustupujte. Pacha, záda, záda, Adem, pojďte. Prava pušuje, pravá britská pušuje, pojďte. Pojďte, pravá frantici taky. Pejně hele, Lourdes. Stahuj, stahuj, vole, blerdy. Odřízněte to. Pomocte si vy dva na tom, jde. Bacha. Ty vole, mrač, chamber. Pěkně. Pomožte si. Pěkně. Pěkně. Ten domon není domon. Já chtěl jsem zpátky, hezký domon. Je to vůbec domon tohle, ty vole. Jo. Domon je nový naše milíčko, dobrý. Takže mu mi dal chamber, ty vole, otočka, když by mě viděla jízdy, ty ne. Teď tě zabiju, hej. Takže pojď doprava. Hej. Pojď doprava, vole. Takže po čtvrtý, co se na ně chcít, vole. Tak jo, Fuzik, pojď sem k nám ještě. Já si taky myslím, nechci jít na kadeta, abych ho bral do bety. U Britu si taky jeden půjde do toho, z naší doprava. Z velký skupiny jeden Brit doplní malou skupinu hned. Děkuju, kluci. Ježiš, dáme si to ještě dvakrát a pak si probneme nějaký formace. Jdeme. Tak pojď nechci do toho, pravda. Tak jo. Pojď, jdeme Heroda. Pěkně. Je. Jo, ale... promiň, nice. Tady jambo, aha. Jsem tě ho přehrál domů, ne? Koko své pouky. Kolik to přijde? Jde vám zleva, pozor. Levá padlo, tam ještě nevím, že... Bacha, nenabíhej, ty tam takhle na random. Gany záda. Proč pa všichni čem budete? Proč se tak rozdělili? Proč kopíš? Jen tak. Mhm. Pěkně. Brum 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 brum. Turururum. User joined your brum brum, přesně tak. Dobrý večer, chlapci a pánové. Čau čau. Pozdravím. Go. Co jako chleba, to je co jako? To je dáma. Čorožok. No proto. Jo, piky. To puhni, doprava. To je to leva. Pušujte, ale brči. Umra, snowflake vidíš? Pojď se bez, jdeme dva. Já nejště. My na tý levý posekali skoro. No pojď, čo se bojíš? Duti. Až pozor, pozor. Duti blerdy. Pojď. Du. Nebal jsem se. Dostal jeden hit. Pěkně. Dík. Hraje to ještě někdo? Tam ještě hraje. Má smůj. Co tam teplej v rohu? Dobrý. Do spektu, prosím, Kevin. Fajn, všichni Francii první. Jdeme robit to, co si myslím, že jdeme robit? Je to tady. Ne. Format. Yes! Trénovat střelbu. Toto je nejlepší část tréninku. Kdo to řekl? Já vím, hoši, že to je nepopulární, no, ale pro mě jsou nepopulární ty banány. A piket. Piket bude těž. Náhodou banány jsou docela dobrý. První Francie. Já nevím, já raději broskve, haha. Vždycky je COčko, pak je NCOčko, pak je zbytek mužstva, kde ti stojíš vždycky na začátku stranu a řadíš se až úplně na konci. Tak, a na konci zase NCOCO. Mhm. To bude spíš víc NCO.
Ty budeš celá koš na... Tak já můžu být v středě, já můžu být v středě jako NCOčko. Možná, že jsi dostřel. Karmene, půjdeš spíš dozadu, prosím? Vypadni. Všichni kadeti půjdou dozadu. Karmene, dozadu. Nevadí. Mojko. Mojko můj, dozadu, tak. Ale ne úplně. Strážia vás tri nové NCOčka, tak to je super. Dvě nový. Teba nepočítam ako NCO. Tak jo, tak to jsou dvě, vole. Za mnou jdeme. Nemlaďte se, retardi. Zastej kadeti, jako. Přestaňte tam dělat kraviny. Nebo vám ty body vážně seberu. A do budoucna. Popraví. Zástup. Pravo zatočit teď. Zástup na mě. Reverse. Reverse na mě. Zkracujte mezery. Po levý roztahovat. Po levý vyrovnat tu. Špatně. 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 No a tohle to je naprosto šílený. Armine, ještě jednou. Lesák pod... Jo, aha, to je lesák, jo. Tu si klakni predo mě. Já myslím, že to je někdo, ale úplně nový. Klakni si. Zmen si jméno, na čo máš mať. Ježiši. Tak jo, já se uklidním, protože tohle to mě opravdu to vytáčí. Takže proč tohle to cvičíme, jo? Protože mně se nelíbí ty naše formace, je to můj osobní názor, ale myslím si, že většina důstojníků nás tady všechny kolektivně za tohle to jebe, že my Imrvere stojíme špatně, jo? Dělám to já, dělá to třeba Snowflake, dělá to třeba Lama, který je úplně nový, dělá to třeba... Tenhle pán, nevím, kdo to je. To je Kore, jo, super. Je to jedno. Vždycky se budeme snažit to vyrovnat takhle, aby jsme tam neměli žádnej... Tak, aby jsme tam neměli žádnej takovejhle banánek, pokud nám to velitel v boji neřekne, jo? Rozuměli všichni? Super, vy jste prostě božský. Za mnou jdeme. Konec už to rozbíhá. Náš server. Slobert. Popraví. Zástup na mě. A já to mám už tady. Za mnou vyrovnat tu. Ty vole. Kevin Muškata. Puška, puška, kluška. Fuška, puška. Fúha, Mojko, nezačínaj. Ono to asi keby ho nemoc nebaví, co? To není ospravedlnění. Za mnou jdeme. No, hlavně si uvědomte, že vy tady tu formaci musíte seřadit nejenom na tréninku, ale i prostě když na nás pálí, nebo na nás jede kavka, kdykoliv. Ano. OK. Vždycky je důležitý, hlavně pro kadety, pro nováčky. Když se takhle dlouhá linie rozbíhá, tak když už oni vepředu se rozbíhají, tak vy taky. A jde to jako pravítko, to znamená, když já se tady teďka budu rozbíhat doleva, vy tam vzadu se budete rozbíhat doprava. Rozuměli jste, kadeti? Pravo zatočit teď. A když je tam ta mezera, snažte se to dorovnávat, ať jste blíž tomu veliteli. Vyrovnat po mý pravý tu, pal. Tady zase nejdou se dobře. Jo, ještě vyrovnajte, bože. Nedá se připojit. No.
To jako si. Dobrá. Maličkosť. Všimol som si to už dávno. A hlavne na týchto sobotných krásnych eventoch. Vždycky je tam jeden jediný prúser. Pozerajte sa na mňa, keď na vás hovorím všetci o Konder. Keď sa povie, že máte sa zoradiť po pravej z takejto formácie, prestaňte hneď na začiatku mieriť pred seba a takto dobiehať. Najskôr to dobehnite, urobte to rovné a potom začnite mieriť. Jo, nepotrebujete mieriť s tým, že budete mať tú mušketu takto pred sebou. Ten cieľ sa vám tam nikde nepohne, ani to vaše mieridlo. Vy máte to mieridlo stále zapnuté v tom stredeckom móde. Kevin, pozeraj sa na mňa, keď na teba hovorím. Čiže prestaňte dobiehať líniu takto. To môžu robiť maximálne dvaja, traja na konci a nie, že to budete robiť na začiatku. Potom to dopadne tak, že trišujte línie je úplne niekde inde. Lavobok na kemfa. Za mnou jdeme. Super, přesně takhle. Vlevo zatočit, teď. Zástup na mě. Reverse. Reverse na mě. Po levý roztahovat. Po levý vyrovnat tu, pal. Bez nabíjení za mnou hned. Roztahovat po pravý. Až tři let už. Kadet máš odpustené. Začme trochu doprava. Zástup na mě. Za mnou vyrovnat tu, nabíjet. Dobre, tak asi si chcel dať na strelbu. Mimochodom, pre všetkých nováčikov, kadetov a všelijakých možných iných ľudí, keď ideme takto v línii a nepovie sa nič iné, tak máte vždycky režim strelby. Vždy. Ktoré sa stane to, čo stalo teraz pánovi Lamákovi, ktorý dal omylom hit do vlastného. Mal ešte šťastie, že ho nezabil, hej? Väčšinou sa stane, že sa zabijete. Akt 2. Výborná vec, jeden z kajetov to bol. Nezmestil sa do linie. Máte sa na mňa pozerať, inéč, keď na vás hovorím. Robí to iba polovička z vás. Keď sa nezmestia do linie, že tam urobíte taký kolízny front, tak neurobíte to, že sa budete drať pred tú líniu z tej pozície, z ktorej ona strieľa. Pojete za ňu a pojete na koniec. Jo, comprende? Kevin, prestaň. Čiže chválim vás za prvú vec a za to, čo spravil Lamák, za to vás karhám ľavobok. Čakať na kemf. Dorovnať po môj levý teď. Menší hadík, menší hadík. Už to dobiehajte do toho. Dorovnať, Tomky. Dorovnať po mojej levitu. Za mnou zástup. Konec to rozbíhá doprava. Reverse a reform. Po křídle. Mám jak pozor na tu střelbu, jo? Už naběhli servery konečně. Já jsem vystřelil, takže můžete střílet. Teď mám pocit, že jde po reformu a tady to vždycky vystřelím. Jo, protože to se dělá při jednové jedničkách a je to rychlejší. Tak kluci, já musím teďka odejít, takže za sebe trénink
ruším, máte volno, nebo si tady něco dělejte. Dobré, potřebujete. Volno boxerom na mě. Dám si Slayer Officera. Takže, pripraviť na pochod a poďte za mnou. Konec vždycky se rozebíhá na opačnou stranu, než jde předek. To znamená, předek jde doleva, konec je doprava, aby se to rozeběhlo hned. Když má ta linie 30 lidí, tak to trvá strašně dlouho, než se rozeběhne konec a může se do něho střílet. Dobre, keďže tu máme zo pár nováčikov a lesáka, tak zopakujeme základy pre 1v1, respektíve pre kompetitívne pravidlá v bitvách línií, aby som to preložil do našeho nádherného československého jazyka. Čiže základné pravidlo bude. Ja viem, že tu lesák není, ale je na tým spíku a chcem, aby vedel, že tu není a že mu to pripomínam dvakrát. Keď sa povie, že prvý dvaja alebo traja vystrelia, počíta sa aj ten, kto ten príkaz vydal. Čiže keď to poviem ja alebo váš officer, počíta sa aj on. Čiže po pravej pripraviť na zastavenie, zastaviť sa tu, namieriť prvý trap. Odmieriť pravo bok. Pravo bok. Namieriť voľná palba. Lesáku, ty si kokot. To mnoho lepšie. Kuk na mňa. Po krídlach dorovna. Namier. Zastaviť palbu pravo bok. A ideme. Konec doľava. Ak nepoviem inak, tak vždycky prebíjate, jo? Vždy. Ak nepoviem, že máte ísť bez prebíjania, alebo okamžite. User joined your channel. Alebo inou formou, alebo inou formou vám neruším to vaše prebíjanie. Vždycky si prebíjate až do konca. Alebo ak sa len... Tí, čo prebíjajú, stoja na mieste a evidentne prebíjajú. Tí, čo majú nabité a sú za nimi, ich jednoducho obídu. Názorná ukážka. Pripraviť na zastavenie. Zastaviť stav tu. Kto z vás má neprebiť? Dobre. Prebíjajte. OK, línia za mnou a obiehajte toho, čo prebíja. Výborný. Vy sa snažíte okamžite po tom prebití skrátiť tú medzeru a dorovnať ju. Dobre, keďže na kadeckej skúške pohorela polka z vás na reverse a reform, tak pre veľký úspech ju zopakujeme, takže reverse. Reverse. User in your channel timed out. Reverse a reform. Když je ten reverse, vy se zastavíte na místě a otočíte se, nedrtíte furt to večko, pak se tam totiž poblokuje tam mezi sebou navzájem. Zastavit palbu pravo bok. Kadeti dobehnú a hned za mnou. Hneď, zruš to. Super. Zahnuť vľavo. Pochať nech sa předvaletel nikdy. Zahnuť vľavo za posledný dôstojník. Za mnou dám. Vyrovnať zástup, vyrovnať. Koniec jemne doprav. A reverse po mojej ľavej voľná palba. User entered your channel. Výborné, zastaviť palbu. Sú nejaké vaše úžasné otázky, čo sa týka formácií alebo niečo? Ten, kto niečo nepochopil, nech vyskočí. Výborne. Týmto váš tréning ukončujem, máte 10 minút osobného voľna.